Nejhorší je, že nevím, co bude. Řeším problém, který se netýká sportu, protože žiju úplně jinak, než jsem původně plánoval. Moje diagnóza se jmenuje bipolární porucha. Dřív se jí říkalo maniodepresivní psychóza. Zachránili mě psi. Argo, Eňa, Bran, Bragi, Kent a Kon. Sibirští huskyové, úžasná smečka. Jejíž jsem teď součástí. Tačí, když se na mě podívají a mám pocit, že vědí. Tvůj příběh ve srází jsem zveřejnil, protože si myslím, že psychické nemoci jsou stále pro veřejnost tabu a já bych rád trochu veřejnosti otevřel oči.